Nezaměnitelná vůně guláše přivítala všechny ty, kteří se 1. zářijový den v českých Velenicích vypravili na sídliště na Sadech. Organizátoři totiž letošní akcie rozloučení s létem pojali trochu netradičně. Jejich cílem bylo, aby si užili nejen děti, ale i dospělí. A tak vyhlásili soutěž ve vaření guláše. Guláše nám vaří 13 týmů Českovelenické spolky a združení. A guláš nebudeme hodnotit my, ale budou hodnotit sami diváci, kteří si můžou zakoupit degustační lístek a lžičku, obejít všechny družstva, ochutnat a hodnotit jako ve škole. Jednotlivé spolky se úkolu ujaly opravdu zodpovědně. Nejenže si donesli všelijaké tradiční i netradiční ingredience na výrobu guláše, ale spoustu času věnovali i své garderobě a samotné výzdobě svých kulinářských svatyň. Máte taky krásné kostýmy, to jste si sami vytvářeli, nebo? To jsme si sami vytvářeli, protože jsme taneční skupina Farida, je nás 5, tam jedna kolegyňka nemůže, taky tam máme místo vařečky, máme kolegyňku Jarušku. A já jsem rád, že spolky se do toho zapojily aktivně, nebylo to jen tak, že dostali maso, nakrájeli ho na guláš, udělali guláš, ale každý si vymyslel něco svého, ty stánky hovoří za všechno, když se po nich podíváte, zahrádkáři je mají vyzdobené květinami, házelo se tam bramborami na cíl, seniorky byly v rolích nějakých babiček a tak dále, takže každý do toho vnesl něco navíc, takovou tu přidanou hodnotu. Po 4. hodině se začala ta nejlepší část celé soutěže. Ochutnávání, hodnocení a konečné známkování. Co vy na to říkáte? No je dobrý, je jeden lepší než druhý, ale těžko mám vybírat. Už jste něco vyzkoušel? Rybáře, byl dobrý, a ty seniorky do toho moc nechutnaly teda, no. Ale jedu dál, jsem na začátku, takže uvidíme. Asi kdybych byla po roce, tak bych šla do těch experimentů. Takže bych ocenila ty experimentálnější recepty. Největším experimentem byl bezesporu vegetariánský guláš. Jeho autorem byla taneční skupina Farida, která cenu za vaření sice nevyhrála, za to za kostýmy ano. O 1. místo se dělila s vokální skupinou Glaminy. Nejlepší guláš nakonec uvařili podle místních degustátorů rybáři. Ti si pak za odměnu pochutnali na hlavní ceně, a to na gulášovém dortu. Co se odehrálo ve Velešíně před 100 lety, když vznikalo Československo, to tady vědí díky místní kronice, která vydala zajímavé informace. Rarita, úplná rarita, kterou jsme vyčetli v kronice, ta je, že vlastně Velešín, jak byl takový český, on byl vlastně i za druhé světové války, to bylo první český městečko, tak když se velešínský radní dozvěděli, že je vyhlášená republika, tak se stavili z místních sokolů dvojice, vyslali posly na všechny obce, které jsou vlastně na našem břehu Vltavy, české obce, a pozvali je do Velešína. A zástupci těch obcí tady ve Velešíně přísahali věrnost republice. To se nikde nepíše, to se nikde neví, ale je to ve velešínské kronice. Takže na to se těšíme a možná, že tu scénku, kromě toho běhu sokolů, asi sehrajeme. Slavnost s divadelně stvárněnými obrazy z dějin města tady chystají na sobotu 22. září. Mělo by to být spojený s tematickýma výstavama, měla by nám tady divadelní společnost z Ostravy, která nám zajišťovala 750 let Velešína, měla by nám tady sehrát nějaký scénky, protože tady vlastně Masaryk vstoupil na českou půdu, vystoupil z vlaku na velešínském nádraží. I vy můžete do Velešína přijet vlakem, třeba od Budějovic, ale na oslavy zaměřte do centra ke kostelu svatého Jakuba. Lidi budou moc vidět vlastně výstavy, budou to takový fotopanely velikánský, který budou na to téma první světová válka, první republika, legie. Já si myslím, že to bude velice pěkný a rád bych všechny pozval. Atmosféru slavností doladí ještě stylové občerstvení. Jsme v Čechách, bez piva a nějakého toho, nějaký dobrutky, to nefunguje, že jo. To určitě zklamaný nebudou lidi.